Vítejte v Národní galerii Praha. Ve spolupráci s českými centry Seoul a Tokio jsme pro vás připravili sérii reprezentativních videí, které představí díla z našich sbírek, a to od středověku do 20. století. Jedná se o práce buďto od českých autorů, případně o díla, která jsou nějakým způsobem spjata s českým kulturním prostředím. Karel IV. Je pokládán za jednu z nejvýznamnějších osobností českých dějin. Žil mezi lety 1316 až 1378. Je to první český král, který se stal císařem Svaté říše římské. Jeho matka Eliška byla z českého královského rodu Přemyslovců, otcem byl Jan Lucemburský. Karel byl vychován na královském dvoře v Paříži. Byl velmi vzdělaný a inteligentní. Mluvil 5 jazyky. Francouzsky, německy, česky, italsky a taky latinsky. V Praze založil univerzitu a nechal postavit Karlův most. Na Pražském hradě zahájil stavbu katedrály. Florentský kronikář v roce 1355 popsal Karla jako muže středního vzrůstu, s širokou tváří a černými vlasy i vousy. Byl lehce nahrbený, s mírně předsunutou bradou i krkem. Karel IV. Je znázorněn na tomto votivním obraze Jana Očka s Vlašimi, který vznikl před rokem 1371. Dílo je rozděleno na dvě části. V té horní je trůnící Panna Marie s Ježíškem, která v ruce drží jablko jako symbol vlády. Po její pravici, což byla hierarchicky důležitější strana, je klečící císař Karel. Je oděn do přepichového pláště a na hlavě má císařskou korunu. Za ním stojí svatý Zikmund, což byl světec, jehož ostatky nechal Karel přivést do českých zemí. Po levici Panny Marie je Václav, syn Karla IV. Na hlavě má svatováclavskou korunu, kterou nechal vyrobit jeho otec. Výrazný zlatý opasek pravděpodobně odkazuje na to, že Václav byl nedlouho předtím povýšen do rytířského stavu. Za ním stojí jeho jmenovec, svatý Václav, oblečený jako rytíř. Svatý Václav a stejně tak svatý Zikmund byl český zemský patron. Ve spodní části obrazu je klečící donátor Jan Očko z Vlašimi. Je zobrazen v přísném profilu, pravděpodobně proto, že viděl jenom na jedno oko. Přebírá pražské arcibiskupství podle lenního práva s rukou svatého Vojtěcha. Je doporučován svatým Vítem, kterému byla zasvěcena katedrála na Pražském hradě. Této slavnostní scéně přihlížejí další zemští patroni. Svatý Prokop a svatá Ludmila. Tu poznáme podle jejího atributu, šátku, kterým byla uškrcena. Podobu Karla IV. Známe nejen z tohoto obrazu, ale i z řady dalších děl. Ve své době patřil mezi nejvíce zobrazované panovníky.